Dobrý den, zdravím vás z Karlových Varů. Stojím tady s Markétou Wernerovou, kandidátkou ČSSD do Poslanecké sněmovny za Karlovarský kraj. Ahoj Markéto. Ahoj, zdravím tě. Markéto, jak jsi se dostala do politiky a proč jsi se rozhodla politikou zabývat? Tak já jsem vstupovala v 17 letech do občanského sdružení Mladí sociální demokraté. Zajímalo mě to, jak svojí aktivitou chodí mezi lidi a snaží se pomáhat v domovech důchodců, v dětských domovech. Pořádaly se různé hry a různé akce pro občany a pro děti. To mě nejvíc bavilo a uspokojovalo. A postupem času jsem se víc a víc začala zajímat o dění kolem sebe a potom mě politika úplně pohltila. A jaké jsou hlavní problémy v Karlovarském kraji? V našem kraji, asi jako v mnoha jiných, je největší problém nezaměstnanost. Nízká mzda a vysoké ceny. A tím, že máme opravdu mzdy hraničící se základní mzdou a vysoké ceny, tak lidé žijí často na hranici chudoby a to je třeba změnit. A kdyby jsi se tedy dostala do Poslanecké sněmovny, co by si tedy chtěla změnit? Já bych chtěla otočit směr pohledu na Karlovarský kraj, pohledu státu. V investicích do Karlovarského kraje chtěla bych, aby stát investoval více do našeho kraje, do našeho regionu proto, aby se mohla zvednout zaměstnanost a tím se jakoby zvýšila ta akceschopnost, konkurenceschopnost kraje. Chtěla bych, aby se samozřejmě dostavila rychlostní komunikace, aby mohli díky tomu přijít noví investoři, kteří by rádi investovali v tomto kraji, ale největší problémem je logistika. A co by si vzkázala voličům, kteří ještě nejsou rozhodnuti, koho budou volit? Karlovarský kraj má nejnižší volební účast a to je třeba změnit. Proto to tady tak vypadá. Sociální demokracie nemá v programu sociální dávky, ale má v programu především solidaritu. A pokud chcete, aby lidi s vámi byli solidární, tak volte sociální demokracii.